Poprvé po 15 letech zlevní kopie z úředních spisů. Doteď platí třeba lidé, kteří se zajímají o to, jaká stavba vyroste vedle jejich bydlení, 15 korun za každou stránku. Spisy jich přitom mají desítky až stovky. Od září to bude 5 koruna. Zákon počítá i s výjimkami, kdy lidé neplatí nic. O jaké jde, by si ale měli zjistit sami občané. Úřad totiž může chybovat. Zvuk za 15 korun až do konce prázdnin. Za kopie z úředních spisů se ovšem neplatí vždy. Třeba u přestupkových řízení to má být zadarmo. Stanislav Šíp přitom na úřadě narazil přesně v tomhle případě. To mi nebylo umožněno, respektive umožněno pouze s tím, že budu muset zaplatit za jednu stránku 15 korun. Spis měl 30 stran, žadatel později uspěl. Debatu si i nahrál. Podle mě my to máme vybírat. Já se ptám, jestli je to běžná praxe. Jak běžná praxe? To byl ojedinělý případ a došlo asi k nedorozumění. A pro případy, kdy se platit má, je tu stejný zvuk. Ovšem od září už jen za 5 korun. Třeba ombudsman by ale šel ještě níž. V poslední době je placení některých úkonů ze strany státní správy velmi mnoho. A ta zátěž na občana dopadá podle mého názoru už příliš. Vybírání poplatků například v korunové výši by ani neuhradilo náklady na tento úkon. Lidi můžou na úřady vyrážet třeba i s mobily nebo foťáky v rukou. Takové pořízení kopie nic nestojí a domácí tisk je nejlevnější. A podle oslovených úřadů to dělají jak sousedi stavebníků, tak advokáti. Zuzana Janáková a Jan Čenkýř, Česká televize.